V tomto screencastu si ukážeme, jak nainstalovat .NET Nuke pomocí nástroje WebMetrics. Tak spustíme si WebMetrics a vybereme si volbu Site from WebGallery. Najdeme si .NET Nuke, klikneme na Next. Vidíte, .NET Nuke potřebuje SQL server, takže máme možnost buď si nechat nainstalovat novou instanci, případně použít nějaký vzdálený. Vybereme si instalaci nové instance. Zde je doporučený výběr Mixed Mode Authentication, to znamená, můžete využívat jak Windows Integrated Authentication, tak přihlašování pomocí hesla, to budeme potřebovat. Takže vyplním nové heslo pro administrátora databáze. Nezapomínejte, že hesla by měla být silná, to znamená, měli byste používat jak alfanumerické, tak nealfanumerické znaky, kombinace velkých malých písmen a samozřejmě dostatečná délka. Zde vidíte, co se bude instalovat, takže .NET Nuke a poté SQL Server Express. Je to vlastně nějaká základní verze SQL serveru, která je naprosto 100% kompatibilní s velkým SQL serverem, ale je zdarma. Tak potvrdím. V tuto chvíli se začne stahovat .NET Nuke a instalovat SQL Server Express 2008 se také stahuje, instaluje. To bude samozřejmě ve screencastu vystřiženo, abychom ušetřili čas. Tak v tuto chvíli jsou všechny komponenty nainstalovány. Kliknutím na OK se vrátíme do WebMetricsu. Takže zde vidíte WebMetrics. Na záložce Site si můžeme nechat spustit lokální instalaci .NET Nuke, ta nám běží na IIS Express. Můžete si brát nějaký jazyk, necháme angličtinu, češtinu, potom můžete doinstalovat. Klikneme na Next. Zde vidíte nastavení pro databázový server. A v tuto chvíli se instaluje databáze a všechny potřebné komponenty, vlastně konfiguruje se .NET Nuke jako takový. Tak máme hotovou databázi. Tak. Konfigurujeme uživatele. Klikneme na Next. Konfigurujeme admina. A máme hotovo. V tuto chvíli je vše nakonfigurováno. Pokud se vrátíme do WebMetricsu, tak zde najdete files na záložce, najdete vlastně zdrojové kódy od .NET Nuke, které můžete měnit. Na záložce database vlastně najdete databázi jako takovou, zase můžete se podívat na tabulky,
na vše, co potřebujete. A v sekci report si můžete nechat vygenerovat nějaké reporty o tom, v jakém stavu je vaše webové sídlo. Tak tady vidíte, že už mi .NET Nuke běží, můžu začít s ním pracovat. Ve chvíli, kdy máte vše hotovo, tak stačí kliknout na publish a vlastně vybrat si a nastavit, kam budete svou stránku publikovat.